Vítám tě u dnešní meditace. U malého zastavení se sebou. Je to cvičení, kdy můžeš sám sebe nebo sama sebe podržet. Svoje tělo, svoji bytost. Můžeš obejmout cokoliv v tobě, co potřebuje oporu. Společně si ji teď můžeme dát. Možná je ráno a ty ještě ležíš v posteli. A možná jsi uprostřed dne a cítíš, že potřebuješ zastavení. Obojí je v pořádku. Pokud ležíš, můžeš si lehnout na bok. Velmi nápomocný bude si přes sebe hodit peřinu. A pokud sedíš, tak si alespoň najdi příjemné místečko, třeba gauč, kde se budeš moct spojit se svým tělem. A teď už pojď opravdu chytit svoje tělo. Fyzicky si na něj polož ruce, jako když ho chceš celé obejmout. Vem do rukou svoje nohy, ramena a opravdu je uciť. Obejmi celou svou bytost. A až najdeš tu správnou polohu, tak se zhluboka nadechni a vydechni. Vnímej svůj dech a s každým výdechem se víc uvolňuj do svého náručí. Uvolni se v tomhle obětí a dovol si v něm odpočinout, zrelaxovat. Jsi v náručí rukou lásky. Jsi v náručí někoho, komu na tobě hluboce záleží. Kdo se o tebe stará a kdo tu pro tebe je, aby ti mohl být oporou. A tak s každým výdechem můžeš spadnout do tohoto obětí ještě hlouběji. A nemusíš nic držet. Uvolni ramena, obličej i břicho. Můžeš do svého nervového systému vpustit klid. V tomhle obětí jsi v bezpečí. A tak nemusíš dělat nic jiného. Jen odpočívej. Můžeš také zašeptat svému tělu: jsem tu, držím tě. Zašeptej to každé buňce svého těla a ucít, jaké to je pro tvé tělo tuhle zprávu dostat. Jak se cítí? Jak na to tvé tělo reaguje?
A tak zašeptej znovu. Jsem tu s tebou. Jsem tu pro tebe. Jsem tu s tebou. Jsem tu pro tebe. Ať to tvoje tělo ví. Ať cítí, že se nemusí ničeho bát, protože ho posloucháš. A protože se zajímáš, jak se cítí. Ať cítí, že ti na něm záleží. A pokud cítíš, že je nějaká část těla stále stůhlá nebo v tenzi, možná ve stresu, nebo že se nějaká část tvýho těla cítí nepřijatě, zašeptej slova speciálně jí. Zašeptej jí, jsem tu pro tebe. Jsi v bezpečí. V tomhle obejmutí ve stejnou chvíli dáváš i přijímáš. Objímáš a necháváš se obejmout. Je to dokonalá symbioza. Jen ty ve velmi úzkém spojení se sebou. Můžeš se přechytnout, pohladit, zmáčknout. Cokoliv, co ucítíš, že ti bude právě teď příjemné. Cokoliv ti pomůže se do této intimní chvíle ještě více uvolnit. Můžeš se svého těla dotknout rty a políbit ho. Projevit mu lásku a vděk, který máš s ním spojený. Dotkni se svého těla tak, jak se dotýkáš někoho, koho hluboce miluješ, na kom ti hluboce záleží. Můžeš se pochovat, jemně hladit svou kůži, jako projev lásky, jako projev hlubokého ocenění toho úžasného, krásného a jedinečného těla, tvého domova, tvého chrámu, který tě každý den nosí a je tu pro tebe. Tvé tělo bude vždycky tvým domovem. Tak se v něm zkus i ucítit jako doma. Jako někde, kam se můžeš kdykoliv vrátit. Také se svého těla můžeš zeptat. Chybí ti něco? Co potřebuješ? Můžu ti být lepším společníkem? Může odpovědět naprosto jasnou zprávou, ale může odpovědět i velmi jemným hláskem. Poslouchej. A nezapomeň, že tahle odpověď se může s každým dnem měnit.
možná odpověď nepřijde hned. Ale v průběhu dalších dní se nepřestávej svého těla ptát. Každým dnem ti může vzkázat důležitou zprávu. A pokud ti dnes zpráva od tvého těla přišla, zkus ji mít na paměti. Zkus na ní nezapomenout. A možná ti v průběhu tvého dne tvé tělo může pomoct při některých tvých rozhodnutích, když mu zůstaneš na blízku. V téhle poloze můžeš zůstat, jak jen dlouho budeš ty a tvé tělo potřebovat. Můžeš si užít další intimní chvíle. Já ti prozatím přeji krásný čas.